Dobrá, takže projeďme si piky ještě, které se nastaly v 5. až 7. kole. O těch vím ku podivu trochu víc než o těch minulých, takže se pokusím předat své informace. V 5. kole jsme si vybrali opět hráče lehce tmavé plati Devante Stephense, hrajícího v Kelowna Rockets. To je tým, odkud přišel například Tyler Myers. Co se týče Devante Stephense, jeho statistiky nejsou nějak úžasný, přečtu to přesně. 64 zápasů, 4 góly, 7 asistencí, 11 bodů. Je to obránce a on měl velkou smůlu před touto sezónou, protože těsně před sezónou si zlomil nohu. A není to podle mě opravdu lehký se navrátit do toho tempa, do nějaké formy, když jste po zlomený noze, upřímně. Ale on to dokázal poměrně dobře. V Kelowně ho zvolali nejlepším nováčkem Kelowny a také mu dali titul nebo ocenění pro nejvíce rozvíjejícího se hráče. Divný ocenění, ale majte tam, že je to hráč, který na sobě nejvíc maká a nejvíc dře. A já si myslím, že přesně takovéhle hráče potřebujeme. Devante Stephens je opravdu hráč, který na sobě rád maká, tvrdě maká, je výborný opět spíše na obou stránkách kloziště, ale více mu teda v defenzivě než v ofenzivě, což potvrzuje i, že v poslední sezóně měl 17 kladných bodů hodnocení plus minus. Stal se vlastně šampionem ve Western Hockey League s Kelownou a výborně vycházel se svými parťáky s Nickem Bowem v jedné lajně, když hrál v obranném páru. Takže opět Devante Stephens 2 roky v Western Hockey League, pak se asi přesune do Rochesteru, uvidíme. Myslím, že tady to by nemusel být vůbec špatný pick a víme, že my máme takový čich na to vybírat si obránce v těch pozdních kolech, tak uvidíme, jak se nám povede Devante Stephens. Překliknu si tady stránku chytře a je tady kluk s velmi zajímavým jménem, mně se to jméno upřímně strašně líbí. Giorgio Estefan. Giorgio Estefan je ofenzivní hráč a to hodně ofenzivní. Hraje za Lethbridge Hurricanes, opět ve Western Hockey League a Estefan hraje v klubu, kterému to upřímně moc nešlape. Lethbridge Hurricanes jsou bídní, šli jim to letos podobně jako nám a on byl vlastně tím jediným pozitivem na Lethbridge. 64 zápasů, 23 gólů, 28 asistencí, 51 bodů. Jeho předností, jak jsem říkal, je ofenzíva, ale má opravdu problémy s tím se vracet. Je to hráč, který se moc nechce vracet, který zůstává někde na půli a čeká na puk. Takový ten dětský styl se dá říct a tomu hodně ubírá. On má na to být o dost výš, protože je strašně zajímavý, výtečně se drží na puku, dělá prostor pro sebe a pro hráče, umí skvěle přihrát, ale nechce se vracet do obrany a to je jeho zásadní problém. Takže tomu on se musí naučit a potom by to mohlo být opět podle mě velmi dobrá volba. Giorgio Estefan se mi velmi líbí a tam dávám palec nahoru za tuhle volbu. To si myslím, že by mohlo být zajímavé. Potom ještě bych dodal, nechápu, jak mohl propadnout takový Nikita Korostelev. Nikita Korostelev je hráč ze Sunday, Rus, ale má i kanadské občanství, je perfektní, hrál s Paulem Zachou, moc se mu dařilo. Bob McKenzie ho předpokládal, že bude draftován na 69. místě a vybralo si ho Toronto asi na 175. příčce. Jak to? Co se děje? Stejně Killington. Oliver Killington měl jít v prvním kole a sotva se vyšel do druhého. Na konci se vybral Calgary, myslím, že z 60. pozice. Nechápu, co se to tam děje. Každopádně ten Korostelev je hodně zajímavý. A předtím, než přijdeme na naši 7. volbu, tak ještě chci pogratulovat čínskému hráči Andongu Songovi. Není to druhý Taro Tsujimoto, ten hráč opravdu existuje. Taro Tsujimoto určitě musíte všichni znát podle historie Buffalo, to patří k historii Buffalo Taro Tsujimoto, ale Andong Song je první Číňan draftovaný v NHL, draftovali ho Islanders v 6. kole draftu. Trošku to nechápu, jsem zvědavý, jestli to někdy uvidíme, je to obránce, tak to mě zajímalo, jak vypadá takový Andong Song. Já jsem myslel, že ho budeme mít tady ve večerce, a to asi ne, jsou Vietnamci. No a překliknu se na poslední volbu draftu, Ivan Chukarov. To jméno zní hodně rusky, není to Rus. Narodil se v Chicagu, vyrůstá v Americe, takže žádný ruský maníry, je to Američan, doufejme.
Už je to poněkud starší hráč, je mu 20 let, má 188 cm, 90 kg, ruská postava, to zase jo. Poslední sezonu hrál v Minnesotě Wilderness, je to klub z North American Hockey League, 55 zápasů, 12 gólů, 31 asistencí, 43 bodů. Píše se tady, že je útočník, ale naopak, on hraje obránce. Je to něco, já bych to přidal trošku k Dustinu Byfuglienovi. Je to hráč, který může hrát jak v útoku, tak v obraně a je to velmi ofenzivní obránce, je to vidět na těch bodech. A ne, že by byl špatný i v defenzivě, naopak má v posledních sezóně měl 38 kladných bodů v hodnocení plus minus. A to nemůžete mít prostě špatnou defenzivu a mít 38 kladných bodů, takže na tom je vidět, že Ivan Kucharov je výborný v defenzivě, načež přidává hodně bodů i do ofenzivy. Uvidíme, příští rok bude hrát za UMass Fancy EAA, bude opět víc na očích, tak uvidíme, co se z něho vyklubuje, ale minimálně 2-3 roky u něm v Buffalo nebo v Rochesteru určitě neuslyšíme. Tak, to by bylo prostě tím všecko, už to natáčím 6 minut, to se zase bude hodinu nahrávat. Co chci zmínit? Děkuji za přízeň, podívejte se na všechny videa, které jsme během draftu natočili, teda já jsem je natočil pro vás a 1.7. se těšte teda otevření trhu s volnými hráči, tam to bude super zajímavé, budeme schánět v obránce, zatím to vypadá na Mikea Greena nebo Codyho Francena, úvou přichází třeba například takový Paul Martin, jakožto stálice, veterán, kterého Dan Balzman zná. Uvidíme, co se ještě odehraje, útočníka už asi nepřivedeme, máme jich dost, máme přetlak, uvidíme, jak se to vybíjí s Cody Hodgsonem. Takže to by bylo pro zatím všecko, natlačím to pod 7 minut pro web Buffalo Sabres CZ fanclub Viktor Mauder.